Teď vsuvka opět na vejku. Zabilo CZ. Vy shifty. Front. On by vám k tomu chtěl něco říct, třeba k tomuhle radovou triku. Že já ještě přinesu na to. Můžu víc. Naučí vás to třeba. Jo. Pěkně. Backside. Vejkové exhibit. Trošku vás. Lesem. Jaj, první crash. V pohodě, kámo? Je v pohodě. I to se stane. 16 lidí po kvádě. To bylo ze 3-metrové věže. Rob Hall, jestli jsem viděl správně. 5-metrové věže. Jo, 5-metrové věže. Dobře. Protaženým nose grabem. Toho jsem si všimnul nejvíc. Trošku diska, triska. Vybrat těch 8 nejlepších. Máme ještě 3/4 hodinku na kvádu. Hej, Lulín, tak co mi na to? Co? Jsou tady nějací tanečníci? Ale komu se to tady líbí, tak ať na chvíli paří. Jako tak se ve. Že se tady líbí. Hej,
provedení. Kork 720 Truck Drive.